Závodníci. Ještě nechá rukavice doma. Ten je vysoko, musí se naklopit. Hladivama se dá taky říct. Tak já si beru dvojku. Proč? A tím nezdržuje. Tak já trojku. Už bude lepší, jak mě předjede. To je na skútra helma, ty vole. Ten celý kousnu do volantu. Takže kolik asi? 6, jo? 5? 5, vole. Ty vole, jak z vesmíru, ty vole. To je pochyt ze všího. To je chytač. Bys něco viděl přes to černý sklo, ty To je vole. normálně ten, jak má tu vesmírnou motorku a chytá ve vesmíru, vole. Máš rukavice, jenom jednu, Jo, já jezdím vždycky s jednou. Jak to? Mně to ve dvou nevyhovuje. Kdyby mi náhodou klouzali, tak bych byl v prdeli, že? Takhle mám aspoň šanci to udržet tou druhou rukou. Dobrý, ty vole. Radši nejít to tu, jo. Mně nevyhovovalo nikdy držet páku v rukavici, když jsem řadil v autě. Jsem mi na mostu jezdil s jednou vždycky. podívám ještě na ten benzín, no. To aby nám to necukalo v zatáčce. Policajt? Speciální. Nějaký stok tam do toho. Ať to letí. Jsem zkoušel, vůbec to nemá. Ta kolej. To stejně vypadá, je tam nebo. Ale asi ujde motokára. To už ne. Podívejte se mi na to. Pět. Špatná guma. Jo, Hele, beru jedničku, hoši. když se mě na ten systém, prosím tě, jak se rozdělává to na blbost. Takhle. Chci zatáhnout za ten provázek, protože měl vevnitř. Nikdo tady nejezdil? Tady nikdo. Všichni. Ti tady nejezdili tak. Jsme nováčci. Já to pak dotankuju. Všichni si dejte bacha, hlavně na ten zajímavý, jo? Opírat se, když nalizáte osedačku nebo vonáte. Máte někdo bavoráka? Tak to je dobře, tak to umíte držet volant, takže drží se takhle, ne takhle, že? Takhle se drží. Furt na stejném místě pod celou dobu. Nepřehmatává se, už vůbec ne takhle. No. Plyna brzda je jasná, prosím vás, jenom nemačkejte brzdu s plynem dohromady, to je nesmysl na motokáře. Tak, a nesmí se do sebe narážet, vytlačovat se takový ptákoviny a natáčet se může. To nemělo byste. Už tam jste? Budete na YouTube večer. Je. Tak ještě, že mě nebudeš natáčet večer, to budu... Říkal, že jdete slavit dítě. No jo, ale ne moje. Já vám to přeju, ale to už vidět nemusím. Teď musíme hlavně dojet, aby se to na ten YouTube dostalo. No jo. Prej na 5 nějaká ožmoulaná guma. Tam povotočí ještě? Co? No, ale no tak to je normální. Otřepy jsou normální. Jdete tam jenom tak na těch pár kol, aby... Já jedu jedničkou, takže mě to je jedno. Na dalším kole mám zase tankovat. Jdeš jedničkou, jo. A tam má ošklivý volant. No, doufám, že mi nebrne. Ty bereš jedničku. Jo. Ještě chlapi, ještě jedna věc, než si sedneš, si sednu, protože 4 je nejužší sedečka, nejdrobnější do 4. Je to možný, že to seš, já nevím, bejt zase. No, jako jasný. Nejdrobnější je tady. Taková věžička. Jo, to ne, potřebuji dostáhnout. No tak já jdu sám do toho a vás prdím. Hele, takže pokud mě nepředjedeš, tak už se neuvidíme. Já si naladím kameru. To skoro nevejdu k té sedačce, to. To je ona, vidíš. Jo, vidíš to.
ještě si vezmu z kořápku. A nějakou velkou. Velkou? No, mám velkou hlavu, no, XL nějaký. Tak, až tak. Jo. No tak počkej, tak to ti dám otevřenou a budeš to mít lepší. Prosím tě, vem si. Na skutra, jo. No. Ještě tak řekni. To vydat. No je to, no snad jo.
To mám mrtvý ruce, ty vole. Takovou díku, ty vole. Tak dobře vám to jde, díky. Díky. Chcete výsledky? Jo, určitě. Máte tam bez tlap, že jo, takže... Ještě to něco chybí, ale Kolik tam je? 36, 43 je nejrychlejší. A rekord? Na jedničce někdo. No, to jsem byl já. Ale to není rekord. A rekord je jaký? 34, 56. No tak to je dobrý, na to jsem byl poprvé, ale. To je pěkný, čas, jako Já mám 30. Ty, já mám mrtvý ruce, ale. Já mám druhý časnek po tobě. Ty vole. Po 4 desetiny, tak to jde. 38, 23, 38, 26. Já jsem Kolik že máš? tady 36, 89. Jsi dal v posledním kole, jo? Já jsem vzal celou dobu 36. Jsem dvojka, kolik to mám? 37, 32, je lepší asi. Ale počkej, máš tady jako motokára 2, tady. No, to. Jo. Počkej. Podívej se na to. Já to neudržím, ty vole. Tak si jdem lehnout, ne, ty vole, někoho. To jo, no, ty vole. A dnešní nejlepší časy, tak ty jsi měl kolik? 36,43, tak ty jsi čtvrtý, já jsem měl 36,89, tak to jsem tady 14. 37, 32, To jde. 32, 20. Za dnešek. Dobrý, ty vole, tak já to vypnu.